Cévní mozková příhoda každoročně postihuje několik desítek tisíc lidí, z toho několik tisíc každoročně zemře. Výrazná část pacientů by se dala zachránit časnou prevencí, proto pořádá ji naše centra každoročně osvětové akce a jedna z těch osvětových akcí je právě nyní. Připravili jsme bohatý program ve všech našich centrech, představíme vám, jak poznat cévní mozkovou příhodu, řekneme vám to nejdůležitější, že vždy je nutné co nejrychleji zavolat zdravotnickou záchrannou službu na čísle 155 nebo 112. Naši odborníci vám změří krevní tlak, hladinu cukru v krvi, případně poradí nějaké další možnosti do vyšetření. Iktová centra krajské zdravotní pokrývají svojí činností oblast celého Ústeckého kraje. Na všechna tato místa jsme připravili kontaktní stánek, kam vás srdečně zvu k účasti.